Takže já si myslím si, že jsme do toho utkání výborně stoupili. Měli jsme po dlouhé době parádní stup, vedli jsme 3-0 a směřovali jsme k tomu, co jsme tady chtěli dneska dokázat. Bohužel přišel okamžik 7 minut nedisciplinovanosti a my jsme vlastně de facto Kladno vrátili do hry těma přesilovkama. Jarda Jágr, Tomáš Plekané, jsou to pořád hráči, kteří prostě v této přesilovkové formaci dominujou a de facto se tím vrátili do zápasu a samozřejmě s náma to zamávalo. Na druhou stranu, myslím si, že furt byla šance i za stavu 3-2, aby jsme sítili druhou branku nebo čtvrtou branku, která by byla na dvou rozdílech a nám by to hrozně moc pomohlo. Bohužel ty šance, které jsme tam měli, tak jsme nedali a samozřejmě přišel trest. Špatně jsme tam rozehráli kotouč, domácí srovnali a v té třetí třetině byla samozřejmě otázka, kdo dá gola, asi zvítězí. My jsme tam bohužel udělali jednu chybu a soupeř ji potrestal. I když jsme měli famózní závěr, měli jsme tam šanci, vlastně ten gol vysel ve vzduchu, tak jsme to utkání prostě nedokázali aspoň zremizovat a bodovat. Na druhou stranu musím vyzvihnout náš tým, protože dneska už bylo vidět, že se nám vrací energie, už jsme trošku tam, kde jsme potřebovali být a samozřejmě jsme v těžké situaci, ale pořád je 7 zápasů do konce a věřím, že sice ležíme v rakvi, ale že ještě to výkon není přiklopený a že se popereme ze všech sil. Pokud my jsme sem přijeli s respektem, viděli jsme, že to Kladno tady doma je silný, navíc je tady fantastická kulisa a prostě viděli jsme, že je potřeba vsítit nebo jít tady do vedení a držet si ten odstup a měli jsme komfortní vlastně náskok 3-0. Prostě jsme tam udělali 2 hloupý fauly, jedno vyhození kotouče nesmyslný a bohužel samozřejmě byla otázka. Věřím, že když bychom ty přesilovky zvládli, tak jsme to utkání tady zvládli. Ale říkám, Jarda Jágr, Tomáš Plekanec, to jsou furt famózní hráči v této situaci a bylo vidět, že opravdu to umějí sehrát a de facto tím bych řekl, že Kladno si dneska to utkání zachránilo. Pro nás to byl dneska hororový začátek. Po 5 minutách 3 střely na bránu a Chomutove 3-0. Jak říkal tady Honza, tak nám strašně pomohly ty přesilovky, kdy jsme to snížili na 3-2. Tím jsme se dostali do hry a myslím si, že po zbytek zápasu pak jsme byli aktivnější, měli jsme víc brankových příležitostí a povedlo se nám ten zápas otočit.